Nejlepším domácím jezdcem v zahajovací soutěži Youngster Tour byl Alexander Baraldi. Jak náročný kurz byl připraven pro mladé koně? Myslím si, že kurz byl naprosto adekvátní, že to odpovídalo prvnímu dne a hlavně parkouru pro mladé koně, že tam nebylo nic extrémně těžkého, ale zároveň to bylo poměrně technické. Na první den si myslím, že dobrý. K té nejlepší pozici přece jenom několik sekund scházelo. Kde se dalo nejvíce zkracovat? Tak určitě jsem mohl zkrátit lépe v prvních částech parkouru a v té úplně finální, ale jsem se nerozhodl jet úplně na krev, jelikož kůň je poměrně dost pozorný, tak jsem si ho nechtěl tady hned první den vylekat. Jak hodnotíte parkoury německého stavitele? Tak zatím jsem šel pouze jeden, ale jel se mi velmi dobře. Všude se dalo plynule cválat, takže to hodnotím kladně. No jaké ambice máte pro další dny? Tak doufejme, že se podaří nějaké další umístění a uvidíme. Při jakých startech vás můžeme opět vidět? Tak jak jsem zmiňoval, tak mladé koně a ještě tu mám dva koně v CSU 25 A-Cup. A v této kategorii pro jezdce do 25 let s jakým umístěním budete spokojen? Tak v neděli bych, to je těžký říct, tak do prv, to pětka třeba